den, vážené dámy a vážení pánové, vážení zastupitelé a zastupitelky, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním zasedání zastupitelstva obce, které tímto zahajujeme. Konstatuji, že je nás dnes 16, omluvil se pouze Radek Monika, takže jsme samozřejmě usnášení schopní. Takže jsme usnášení schopní prezenční listinu, ještě poprosím, ale to zkouhli, já už tam máme všechny. Dále konstatuji, že zastupitelstvo bylo řádně svoláno. Program byl vyvěšen na úřední desce a zastupitelé ho dostali v řádném termínu. Dále bych navrhl, aby zapisovatel dnešního zastupitelstva byl kolega Zdeněk Kovářík, pokud nikdo nic nenamítá. Děkuji. A pak bych se rád zeptal, kdo by chtěl být ověřovatelem zápisu. Ideálně opět po jednom člověku z každé partaje. Dobře, tak pan Lánka, paní Pospělová. Zápis minulého zastupitelstva byl minulými ověřovateli ověřen, takže je tedy platný a je podepsán. Teďka přejdeme k programu dnešního jednání. K navrženému programu, tak jak jste ho dostali, jsme neobdrželi žádné dodatečné body. Zeptám se ještě teď, jestli někdo nemá další body k zařazení nebo podněty, které chcete diskutovat. Dobře. Pokud ne, já bych rád upřesnil, je to taková drobnost, ale rád bych přesně upřesnil jeden z bodů, a sice je to bod číslo 2 dnešního programu, ve kterém původní znění, jde o jeho znění. Bod číslo 2 programu zníl původně, tak jak se ho dostali takto. Schválení zadání změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan, ale to správné znění je schválení obsahu změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan. Dobro se pouze v podstatě o technikální výměně jednoho slovočka, takže my to takto zakomponujeme i do zápisu z dnešního zastupitelstva. Tak, pojďme tedy prohlasovat dnešní program. Kdo je pro? Děkuji. Kdo se zdržel? Kdo je proti? Děkuji, schváleno 16.00. Můžeme tedy přistoupit k dalšímu bodu dnešního programu a tím je tedy schválení obsahu změny číslo 10 územního plánu Dolních Břežan. A já bych za výkonného pořizovatele teď předal slovo panu Michovi. Takže dobrý večer, vážení zastupitelé a zastupitelky. Tím prvním bodem, co se týče územního plánu, je schválení pořízení změny číslo 10, která je takzvaná technická změna, protože jejím předmětem není nic, co by mělo územní plán Dolní Břežan změnit. Pouze se to týká těchto obsahů, který je uveden v návrhu usnesení. To znamená, platnými právními předpisy od 1. ledna 2023 je požadováno, že před první změnou po tomto datumu musí být provedena konverze. Konverze je takzvané převedení územního plánu na jednotný standard územně plánovací dokumentace. Ono se tomu správně říká vybraných částí, protože ne všechny části dokumentace podléhají standardizaci. Je to od 1. ledna, protože k tomu datumu byla vlastně vydaná taky vyhláška, která stanoví, co to vlastně ten obsah standardizace je. A byly stanoven metodický pokyn Ministerstva pro místní rozvoj, na základě něhož teda všechny územní plány při první změně po 1. lednu 2023 musí být upraveny. Proto, že na tuto fázi vlastně transformace toho územního plánu do toho jednotného standardu je možno čerpat dotaci, a tak proto se to dělá pouze takhle separátně pro tu takzvanou technickou změnu,
aby tam nebyly žádné věcné změny, protože na to ta dotace se nepřiznává. A dělal by velký problém vyčlenilo z toho, jaký náklad tvoří vlastně podíl toho té změny v tom územním plánu. Proto u těch dotovaných akcí, které jsou teda z tohohle národního programu dotačního ministerstva pro místní rozvoj, tak ty dávají pouze na činnost projekta za dotaci a na peníze na to, na ten věcnou, no, tu technickou vlastně přeměnu územního plánu. Proto bude potom následovat ještě změna číslo 11, která byla také schválena pořízení, a ta bude řešit už vlastně věcné změny na základě uplatněných návrhů na změnu územního plánu Dolní Břežan a podnětu obce, a ta bude řešit i věcné změny, ale už to bude řešit na podkladě toho konvertovaného územního plánu. Ty zásady teda toho jsou, že teda ten územní plán bude interpretován stejně jako v Aši, tak ve Zlíně. Bude některé ty části výkresu jsou dohodnuty, jaký mají formát, výměny formát dat, struktura vlastně těch vybraných částí a taky vlastně ta grafické vyjádření vlastně všech těch prvků, které jsou ve výkrese, hlavně ve hlavním výkresu a výkresu základního čtení území a výkresu veřejně prospěšných staveb. Tam je to stanovené tak, že jsou tam barevné odstíny, jak všechno to má vypadat přesně. A potom vlastně po vytvoření toho vlastně úpravy toho návrhu územního plánu, předtím, než se zpracuje čistopis, tak se musí provést takzvaná jednotní kontrolní nástroj uplatnit a pořizovatel musí přiložit tomu transformovanému územnímu plánu doklad o tom, že proběhla ta kontrola, a to se do toho ty data všechny vloží a na základě toho protokolu vyjede potom to, že teda ten formát těch dat, struktura věd odpovídá tomu požadovanému formátu. Takže bez tohoto dokladu nelze a asi zřejmě nebude přiznaná potom ta dotace. Takže ten doklad tam musí být. To je asi něco, jako když dáváte daňový přiznání, mám to projet tím nástrojem, že to je možno podat, nebo že to má kritický chyby. Tak to bude tenhle ten případ. Umožní to teda to, že všechny ty územní plány, kdykoliv teda kdo vezme, tak si bude moct s tím pracovat, protože ta struktura těch věd a formát bude vlastně jednotný. Dneska každý projektant pracoval něčem jiným, vzhledem tomu, že ty data zdrojový se předávaly, nikdy taky se nepředávaly, jenom ve formátu PDF, a zdrojový vůbec potom se nedohledaly. Ke všemu nebyla možnost kontrolovat, jestli obsahují všechny vrstvy a všechny data, které tam jsou potřeba. Takže to se potom zjistilo, když teda někdo nějaký jiný projektant začal dělat změnu, tak se zjistilo, že to neodpovídá a tak dále, tam jsou problémy. Takže tahle konverze ta má odstranit. K tomu byl zpracován, bylo rozhodnuto o pořízení desítky, bylo a dneska se předkládá obsah. K tomu obsahu dalo stanovisko krajský úřad, orgán Natury a SEI, že teda není potřeba posuzovat, je to uvedeno v návrhu usnesení a je to i součástí toho obsahu, který je přiložen v návrhu usnesení. Na základě toho schváleného obsahu, který vlastně všichni jste viděli, tam je napsáno, co teda to má obsahovat, tak se zpracuje ten návrh územního plánu změny číslo 10, která prakticky bude obsahovat všechny výkresy v celém rozsahu území Dolních Břežan. Tak, takže to je samozřejmě všechno. Dotazy zodpovím. Pane kolegu, já jsem se tě zeptal, vy jste říkal teda, že v průvodci je potřeba mít nějaký papír od vás, že teda to všechno jako sedí. Až bude čistopis. Takže to bude kdy časově zůstat? No až to bude, až se udělá čistopis po schválení.
Zhruba kdy to bude No, bude to pan architekt Salaba zpracuje, návrh, ten se bude veřejně projednávat, potom se bude vykládat připomínky, námitky a bude se schvalovat. Takže, jestli to bude dobře, no. Příští rok? No. No, určitě, no. No, letos, no, asi. Já si myslím, že můžeme na to teď po té, co schválíme ten No, musíte dát žádost o dotaci. Jo, platit až. No, tak to máte s proplacením faktury, to tam je nejsamý, že? No, použijím nám skoro. To bude asi zábavový, ale potom stejně nějak, jak to bude. Díky. Má ještě někdo něco do rozpravy o tomto bodu? Než přišli na rok usnesení. Dobrá. Přečtu tedy návrh usnesení, takže zastupitelstvo obce Dolní Břežany schvaluje obsah změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan. Podle paragrafu 6 odstavce 5 písmena F na paragrafu 55a zákona číslo 183/2006 o územním plánování a stavebním řádu ve znění pozdějších předpisů uvedených v příloze tohoto usnesení. Zároveň zastupitelstvo obce Dolní Břežany bere na vědomí stanovisko krajského úřadu Středočeského kraje okolí životního prostředí a zemědělství číslo jednací 10/3021/2023/KUSK ze dne 24.8.2023 navrhovanému obsahu změny číslo 10 UT Dolní Břežan zajištěné pořizovatelem podle paragrafu 55a odstavce 3 stavebního zákona. Je jako příslušných orgánů ochrany přírody a posuzování vlivu na životní prostředí, který nebyl vyloučen významný vliv na evropsky významnou lokalitu nebo ptačí oblast. A nepožaduje se zpracování vyhodnocení vlivu změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan na životní prostředí, uvedené v příloze 2 obsahu změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan. Zastupitelstvo zároveň ukládá starostovi obce zabezpečit zpracování návrhu změny číslo 10 UP Dolní Břežan v souladu se schváleným obsahem změny číslo 10, předat dokument obsah změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan po jednom vyhotovení městu Dolní Břežany ke zveřejnění a zhotoviteli návrhu změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan podat krajskému úřadu Středočeského kraje návrh na vložení registračního listu za etapu obsah změny číslo 10 územního plánu Dolní Břežan do evidence územně plánovací činnosti. Tak, teď prosím přistupme k hlasování. Kdo hlasuje pro? Děkuji, kdo se držel hlasování. A bylo proti, děkuji, že schváleno 16 minut. Přistupme tedy prosím k dalšímu bodu dnešního jednání a tím je schválení vydání změny číslo 1 regulačního plánu lokality Z6-2 v Zámecké Oboře a tam opět poprosím pana Vicha o přednesení tohoto bodu. Tak, o regulačním plánu v Zámecké Oboře lokality Z6-2 jste mluvili v březnu tohoto roku, kdy jste schvalovali pořízení změny číslo 1 tohoto regulačního plánu a schválil jste obsah. Obsah je prakticky jednoduchý, týkalo se vlastně přeskupení parcelace vlastně té lokality Z6-2. Jinak se na tom regulačním plánu nic nezměnilo. Takže prakticky to, co bylo předtím centrální připojení těch pozemků stavebních 4, tak teď to bylo prováděno jiným způsobem, tak jak to bylo v tom návrhu změny číslo 1 regulačního plánu uvedeno. Regulační plán, poté jsme se s panem starostou domluvili teda v půl těch paragrafů, tak jak jsou v návrhu usnesení, se nebude jako tady přečítat, protože jste mohli u toho usnout. Tak já vás stručně seznámím s tím návrhem toho usnesení. To znamená, že tam je ta informace pořizovatele o vlastně průběhu toho veřejného projednání, protože se konalo pouze veřejné projednání návrhu té změny, jenom jeden krok. Toho veřejného projednání se nikdo nezúčastnil, pouze teda projektant a
za obec a pořizovatel. Takže to je uvedeno v tom záznamu, který zastupitel bere na vědomí. A potom vyhodnocení toho veřejného projednání nebyly uplatněny k tomu žádné námitky, k tomu návrhu změny. Byly uplatněny pouze tři připomínky, a to oprávněných investorů, kteří, bych řekl, že se vyjadřovali úplně k něčemu jinému, než tam bylo předmětem. Takže ty připomínky byly vypořádány tak, jak je uvedeno v tom vyhodnocení, které tvoří přílohu číslo 3 toho návrhu usnesení. Když nebyly uplatněny žádné námitky, takže zastupitelstvo ani nebude rozhodovat o námitkách, připomínky vypořádalo pořizovatel. Potom je tam dalším krokem, když zastupitelstvo ověřilo, jestli ta změna regulačního plánu číslo 1 je v souladu s územním plánem Dolní Břežan, kde se v souladu zásady územního rozvoje Českého kraje, politikou územního rozvoje České republiky a potom s cíly a úkoly územního plánování a tak dále. Jestli je v souladu s územním rozvojem plánem České republiky, který tady ještě nebyl pořízen, tak by ten mohl být posouzen. Takže z hlediska tohoto ověření je konstatováno, že není v rozporu ta změna, že je v souladu s těma všema nadřízenýma územně plánovacíma dokumentacema a požadavky stavebního zákona. Taky, že nebyl řešený žádný rozpor. Tím hlavním, co obecně zastupitelstvo rozhoduje, je, že vydává tu změnu číslo 1, to nechám na panu starostovi, a zase se to dělá formou opatření obecné povahy, tak, jak je uvedeno v tom návrhu, to znamená, aby to opatření obecné povahy nabylo účinnosti, musí být to vyhlášeno veřejnou vyhláškou, 15. den nabývá účinnosti. Takže ještě nastává ten krok té účinnosti. A potom jsou tady ty úkoly, které jsou ukládány starostovi obce. To znamená, že musí být ještě zpracováno úplné změní toho regulačního plánu po změně číslo 1. To znamená tak, aby teda byl ten aktuální stav promítnuté změny do toho nového změní regulačního plánu a tohle bude společně vyhlášeno. Registrační list a tak dále, všechno bude zajištěno, ty úkony, které mají mít po tomto usnesení splněny, včetně vystavení na stránkách obce, aby to mohlo být nevěle přístupný na regulační plán. V březnu jsme říkali, že to vlastně bylo na návrh vlastníků pozemku pana Jurika a ještě nějakého developera, který jsem neznám. A ty to vlastně iniciovali a byla tam uzavřena nějaká smlouva zřejmě o spolupráci. Takže regulační plán nemá žádné problémy z hlediska výkonu přenesené působnosti, kterou provádí pořizovatel a proto dal pořizovatel obecní úřad Dolní Břežany návrh na vydání změny číslo 1 regulačního plánu v zámecké oboře. Takže to je všechno. Děkuji vám, Pechovi. Máte kdo nějakou diskuze o tomto důvodu? Jak řekl pan Běh, ten text toho usnesení je extrémně dlouhý, vy ho máte všichni před sebou, já doufám, že jsou všichni připraveni na dnešní zastupitelstvo přečetli, takže já si dovolím nečíst celý ten text a mohl bychom tedy v roku celé to dvojstránkové usnesení odhlasovali proti tomu, který nikdo z přítomných zastupitelů neprotestuje. Tak přistupme k hlasování, kdo je pro schválení tohoto usnesení. Děkuji, kdo se držel hlasování, kdo je proti, děkuji, tak 16 minut. Dobře, tak já se s vámi rozloučit, děkuji za pozornost a za správné hlasování. Děkuji. Dívo je dovršeno zatím. Tak další dnešní
operačního programu je schválení uzavření kupní smlouvy na pozemek parcelní číslo 231/52 o evidované výměře 860 m2 a pozemek parcelní číslo 232/4 o evidované výměře 282 m2 katastrálního území Dolní Břežany. Veřejné osvětlení, komunikace s dešťovou kanalizací, vodovodní řád a kanalizační řád pro odpadní vody se společností Stavím Olomouc SRO. A poprosím Kováříka. Tak nebude jednou pozemku, pozemek 231/52, 860 m2 je pozemek pod komunikací v ulici za školou, tam Stavím postavil ty řadové rodinné domy. A ten druhý pozemek 230/4 je pozemek podle komunikace Podkovická. Měm, že se nachází šlešťová kanalizace plus chodník, kterým je vytvořeno spojení do centra cesté a lokality. V podstatě se jedná o standardní věc, kdy po dokončení developerské akce předíváme do vlastnictví obce sítě, které provozuje obec. Je na to vydána kupní smlouva v tomto případě s nějakou formální cenou 3000 Kč celkem. Je to čistě z důvodů daňových na straně zdanění. My jsme na to připravili teda kupní smlouvu, zaslali po odeslání, tak kupní smlouvu došlo k jedné drobné změně v té smlouvě, a sice, že byl do té smlouvy vpraven ještě paragraf 6, který se jmenuje záruka za jakost. Já jsem nechal vidět, kolik výtisku ten... Jo, ty kopie jsou u mě, máme pouze 8 kopií, protože jsme chtěli vyhledat papíre, protože to je dlouhé, tak já pošlu kolovat pro ty z vás, který by si to chtěli teďka ještě do toho podívat. Můžu prosím to pošlit. Veřejné osvětlení, komunikace s dešťovou kanalizací, vodovodní řad a kanalizační řad pro odpadní vody se společností Stavím Olomouc SRO. Kdo hlasuje pro? Děkuji. Kdo se zdržel? Děkuji. A kdo je proti? Děkuji. Takže schváleno 15.1. Dalším bodem je další kupní smlouva, tentokrát schválení uzavření kupní smlouvy na prodej pozemku parcelní číslo 3235/1 o výměře 1218 m2, který vznikl oddělení z pozemku parcelní číslo 3235, a to na základě geometrického plánu číslo 3285/192/2022 ze 28.
11.2022 se společností Lesy České republiky. Prosím opět kolegu Kovářa. Tak ta záležitost vznikla na základě podnětu a žádosti Lesů České republiky, kteří nás požádali, které nás požádali. A to, jestli bychom tento pozemek prodali, jsme opravdu tam už netušili, že ve Zbraslavi máme pozemek, který navíc je pod potokem. Žánský potok. Takže jsme to vyhodnotili tak, že ten pozemek tady na nic nepotřebujeme moc. Takže když má někdo zájem, že jsou současné z České republiky správcem toho biotopu, tak zřejmě z těch důvodů správcovství mají zájem získat ten pozemek vlastnictví. A to vlastně na vrchním zastupitelstvu tento pozemek prodat Lesy České republiky vyhotovili geodetický plán na náklady plus nechali zpracovat zájemské způsoby, takže ta cena se vzpomíní přesně podle toho zájemského posudku. Obávám se, že když jsme víceméně držení tam pokročili, takže nám nezbývá, než volat cenu stanovit podle toho zájemského posudku. Jedna těch 400 Kč za metr čtvereční. Se nikdo nehlásí, tak to vypadá, že nikdo nic nemá do rozpravy. Tak přistupujeme k hlasování. Zastupitelstvo obce Dolní Břežany schvaluje uzavření kupní smlouvy na prodej pozemku parcelní číslo 3235/1 o výměře 1218 metrů čtverečních, který vznikl oddělením z pozemku parcelní číslo 3235, a to na základě geometrického plánu číslo 3285/190/2022 ze dne 28. listopadu 2022 se společností Lesy České republiky. Kdo hlasuje pro? Děkuji. Kdo se zdržel hlasování? Kdo je proti? Tak děkuji. Skládám 16.00. Dalším dnešním bodem je bod číslo 6, schválení uzavření smlouvy darovací na Svažkovou gravitační kanalizaci na pozemku parcelní číslo 351/1 katastrálního území Lhota u Dolních Břežan s panem Michalem Novákem a Evou Novákovou. Prosím, kolik to máte. Takže v tomto případě se jedná o kanalizaci, respektive řád veřejné kanalizace v ulici Kralické v Lhotě, kde Novákovi vlastní přírodní pozemek. Bohužel pro ně ten pozemek nebylo možno napojit na stávající Svažkovou, na stávající kanalizaci, a bylo by to ten řád prodloužit, což oni provedli. Někdy před tím jsme uzavřeli budoucí darovací smlouvu na to prodloužení, to uzavřeli asi 36 metrů délkových. Opět se jedná o klasickou standardní situaci, kdy přejímáme do vlastnictví řádky, které potom zapisujeme. Takže rádu se vyskupujeme vlastnictví. Děkuji. Tak, vypadá to, že se nikdo nehlasí, tak rovnou hlasujme. Zastupitelstvo obce Dolní Břežany schvaluje uzavření smlouvy darovací na Svažkovou gravitační kanalizaci na pozemku parcelní číslo 351/1 katastrálního území Lhota u Dolních Břežan s Michalem Novákem a Evou Novákovou. Kdo hlasuje pro? Děkuji, kdo se zdržel. Kdo je proti? Děkuji, tak zase 16.00. Dalším bodem dnešního programu je
schválení programu na podporu aktivit v oblasti kultury, sportu a volného času pro rok 2024. Je to ten stejný scénář, který se nám opakuje každý rok, to znamená, to čerpání bude probíhat v příštím roce, ale my bychom to rádi vypsali, aby se spolky mohly hlásit, tím pádem to vypisujeme ještě v tomto roce, stejně jako v letech předešlých. Ta alokace je 300 tisíc celkově na celý rok, ale pro toto kolo tedy 150 tisíc, stejně jako vlastně loni, jsme to navyšovali. Takže to myslím, že asi stačí do textu. Zeptám se, jestli někdo má něco k diskuzi k tomuto bodu. Pokud ne, tak můžeme hlasovat. Zastupitelstvo obce Dolní Břežany schvaluje program na podporu aktivit v oblasti kultury, sportu a volného času pro rok 2024. Kdo hlasuje pro? Děkuji. Kdo se zdržel? Kdo je proti? Nikdo děkuji, tak to máme 16.2. Tak další bod dnešního programu jsou informace o činnosti rady obce Dolní Břežany. Já bych si dovolil možná prvně poprosit kolegu Luboše Hadla. Já to budu mít úplně krátké, protože od minulého které bylo na dvou na minulém zastupce, jsme schvalovali spolu dílo na revitalizaci pohledu na školky, tak to stalo teda zahájena a celkově velký ten probíhá. Máme tam spoustu měn, i tomu, že samozřejmě projektant nevidí pod zem, tak protože chceme co nejvíc ochránit, když jsou rostlé stromy, tak ten projekt tam uznává nějakých změn. Protože to hovořím jenom vlastně s tím předesílám, že na příští zastupitelstvo budeme projednávat do té smlouvy. Nemělo by to mít jasně moc cenou, ale protože tam bylo nějaký konečný příkončty, tak musíme řešit. Co se dále událo, byla dokončena stavba parteru, dvora školy. Proběhlo slavnostní otevření, kteří vás tam byli. Já mám z toho parteru velice dobrý pocit, tak doufám, že z toho budu mít dobrý pocit především děti a učitelé a učitelky. A poslední, co bych chtěl říct, je, že v nejbližších dnech bude k předání díla rekonstrukce komunikací dělnicko a studních a mě termín úplně září, takže to nezapovitel splní. Už se čeká na pokladovou část příjemce. Kolik těm investičním akcím, pokud máte nějaké dotazy, jsem tím připravil se pokusit odpovědět. Děkuji. Tak měl dotaz právě na ten parter, co se dělalo vlastně ve škole. My jsme dělali kontrolu pak spolu na kontrolní výbor, ale nám vlastně ve škole říkali, že tam zatajkalovali a dělalo se tam v rámci těch úprav nějaký vál nebo něco takového, aby vlastně do sportovní haly nezatajkalo. Nám říkali, že vlastně se v podstatě to bylo součást toho projektu, jenom si tak nějak nevybavuju, jenom jestli byste nějak vysvětlil, co se tam vlastně v rámci toho udělalo. Tak my máme v rozpočtu opatření proti záplavám, že v hodnotě 500 000, co jsme tady schvalovali, a jedním z těch opatření bylo to, že bylo vytvořeno koryto a vál za novým pavilonem školy, protože byly přívalové deště, tak ať jsme jednali se zemědělci, aby nám tam nesázeli takové plodiny, které umožní rychlý pohyb té vody a nejen vody, ale i hodnice, tak přesto k tomu docházelo. Pavilonu školy se nahrnula voda v těch přívalových deštích a vystoupala. Napřímo ve škole to školy nezpůsobilo, ale v tom krčku mezi pavilonem a tělocvičnou, tak tam se dostala voda a došlo k nějakému tedy záplavě, řešilo to přes pojištění i se zodpovědělem stavby.
a aby se to neopakovalo, tak z toho hodně právě z agendy Senice jsme vymysleli nějaké řešení, které se tam realizovalo. Nebylo to celé té hodnotě, těch půl milionů, co nám umožňuje rozpočet, nějaká pohodlí, může se říct. No, že ještě tam máme nějakou případnou rezervu na další opatření, to chvíli žádná naplánovaná nemáme. Děkuji panu Pavlovi. Zeptám se ostatních kolegů z rady. Jsme se domluvili s Matějem o nějakých aktuálních číslech ze školství. Začal školní rok, tak jsme všichni informováni. Většina z vás byla, takže slyšela nějaká čísla paní ředitelky. Základní škola má v tu chvíli správně 36 žáků. Letos se velmi vydařilo zápisy, v první třídě máme 22, 24 a 18 dětí v první třídě. Takže je to opravdu nárazové roku, jeden ročník jako letos 64 dětí, 78, dá se to moc dobře předvídat, takže to jsou dva tři ročníky, tak se dělá pak jeden z ten letošní je zrovna takhle velmi počtově sešlo dobře. Co se týká novinek ze školy, celá řada paní ředitelka připravuje celý nějaký souhrn do příštího rozhledu, ale možná to hlavní teď od září se 118 hodin útropůlí, nebo je tam nadrhová výuka, děleně probíhá 94 hodin a u 40 hodin probíhá nadrhová výuka, takže všechny třídy, které jsou na 24 dětí, tak matematika a čeština se z velké části umí, nebo je tam nadrhový učitel. U všech párových ročníků je párový učitel, třídní učitel, tak aby na ty přídnické dny, kdy se zpracuje s tou třídovým spolupřivem, tam byly ty učitele dva, kde se plně kolektivu věnovat, takže si postupně dál rozpracovává ten koncept vlastně práce s kolektivem a střední dny. Všichni učitelé prošli v posledním týdnu hodně vlastně jako obsažným vzdělávání právě na práci s kolektivy. A získali jsme v rámci šablon asi tak 3,5 milionu plus minus nějaké drobné tam jsou na speciální pedagoga, psychologa, ale právě na vzdělávání těch třídních kolektivů a vzdělávání učitelů, takže je tam nějaký plán na příštích tří let, kdy všichni učitelé projdou dalším vzděláváním a všechny třídy by měly projít právě v rámci těch třídních kolektivů pro vedení lektorů zajímavým programem, ať už s CEDU nebo s Kalockým ředitelem z řadu dalších. Na škole je toho spoustu dalších věcí, ale to necháme paní ředitelku, aby se to připravilo. Co je asi důležité, tak přímo bude probíhat dotazníkové šetření mezi dětmi a rodiči ohledně spokojenosti se školou. Tady podle dohody bych poprosila školskou komisi o zaslání těch otázek, které byste rádi, aby byly rodičům vlastně zaslány nebo nějakým způsobem zakomponovány, ideálně dokonce září přímo na paní ředitelku. Co se týká školky, tam jsme navyšovali kapacitu, tam naopak letos situace byla úplně opačná, přihlásilo se nám těch dětí hodně, máme všechny třídy teď na 28 dětech, ukázalo se, že tady léto zafungovala přespolní turistika více než na základní škole, ale se bohužel zatím s tím neumíme nic udělat. Přijali jsme všechny děti, které jsou tři leté na začátku července, takže poprvé se po mnoha letech na některé děti nedostalo. Jako řešení, které v tuto chvíli zvažujeme, je vlastně projekt přestavby bývalého pedagogického centra dětské ukrajinské skupiny na plnohodnotnou dětskou skupinu pro dvou a tři leté děti. Vláda také začíná zpřísňovat podmínky, co se týká přijímání tříletých dětí, postupně by se to mělo rozšířit na dvouleté, takže je to nějaká varianta, jak zajistit dostatečné předškolní vzdělávání a dostatečné kvalitě, aby potřeby nebyly mladší skoro. Odbor mluvil Luboš, jinak tam teď už celý týden probíhá venkovní výuka, je to opravdu fotky, jsou na webu školy, ty fotky jsou tak hodně to pomáhá i o přestávky, jsou na to skvělé ohlasy od dětí, tak doufám, že to bude pokračovat. A co se týká projektů, tak jsme dostali pozitivní zprávy vlastně externě, čekali jsme na vyjádření, jestli budeme zařazeni do toho zásobníku, takže ano, naše hlasy jsou zařazeni, my na to máme rozpočtu
legislativní podání teďka na komisi. Září, čím se bude podávat pátá etapa zeleně, kdy Eva Štěstná naplánovala zaradit komunikací, které byly v minulosti v těch posledních měsících vydělány, ale jsou tam i věci rybníků, zahodit tam ty vysázené strany, nějaká dosadba, kapička tady, ulici Postesky, řešíme tam ten prostor, který je vedle hřiště Velkotě, který jsme získali v rámci nějaké výpočky od ministerstva. Takže to je tady tam je celá řada. Finalizuje se projektová dokumentace ulice na Vršku, tam bychom podávali někdy na jaře a řeší se osvětlení a hlavní hlavní věci o toho, že to je zda nevětšinu, co se nebudu. Z projektu asi. Jo, tak já děkuji za informaci o hodně dotazníku, co jsme vlastně to prosazovali v rámci komise a jsme rádi, že se nám můžeme přispět. Určitě se spojíme hodně už jakoby jak nějakého draftu, jak teda ty otázky jsou stavěný a teda bychom je střívali jako na slepo. A tak jako jsem ráda, že se podařilo výdelně, jsme se tam sešli vlastně s jídelnou, zavedli například bonzovou vědu, jo, když si někdo vědě, jako vědě objedná, nebo zapomene a někdo ten oběd nabídne v rámci té bouzy, takže si může vlastně dát oběd, jako i když ho nemá objednaný. Nebo se jako vyřešilo, když někdo zapomene či, tak si může přes jakoby heslo ten oběd jako vyzvednout. Takže to jsme jako skutečně rádi, že to je vždy týdelně, jakoby to zarezonovalo a prostě našlo se řešení. A my určitě vlastně, co se týče nějakých těch čísel, budeme na komisi, my jsme rádi řešili toto ty výsledky z cyklotestů, které proběhly vlastně na konci minulého roku, jak si jako škola vedla. Jsou zveřejněny, ptala jsem se ještě jednou paní učitelky, které zveřejněny na webu, takže jsou dostupné. Tak já jsem je tam zatím neviděla, tak se podívám, děkuju. A v podstatě i nějaký témata školy v přírodě a například fluktuace učitelů, jestli teď je jakoby i hodně nový učitelů, tak to určitě práci téma na komisi. Jo, protože těch učitelů mladých, nových je tam hodně, tak jestli je nějaký jako podporný program pro mě jako delšího rázu, ne jako jednoduškování. Ale to jsou témata, které jsme na komisi chtěli otevřít a snad je zvoláme nějak do měsíce. Určitě témata určitě můžete otevřít, jak se ráda určitě s vámi paní učitelka potká, jinak všichni mladí učitelé mají svého doprovázejícího učitele na celý školní rok, takže je to něco, na co škola určitě myslela a možná jenom ještě té jídelně, ono to všechno je spojené s přechodem na nový software, ten to vlastně byl všichni rodiče informování, ten starý neumožňoval správně určitě rozdělit gramáž jídla, je s tím neustále problémy, na to se na to upozorňovala inspekce školní, takže se teď během prázdnin nakoupila a instalovala nový software, který umožňuje i řadit další věcí podle vedení jídelny, jestli s ním výrazně lépe pracuje, tak máme, že bude spokojenost. Děkuji. První je práce toho školního dvora a těch venkovních učeben, jestli je to nějaké zastínění, případně jak se, protože si nemohou ruce pohybovat těch poletních dní a kince. Ta jedna učebna je zastíněná tou střechou a ta druhá je plánovaná plachta, to, co tam teď je, tak je zatím vlastně ještě v té fázi dodělávek, takže určitě se plánovat. A potom druhá věc ohledně zasedání školské rady, máme nějaké informace, kdy Jsou zasezeny stromy, které samozřejmě bude trvat nějakou dobu, než vyrostou, jestli je tam nějakých 6 nebo 8 okolo. Oni jsou relativně vzrostlé už sami o sobě, ale podle zahradníků porostou velmi rychle, takže se tam ten stín. Jinak jsou tam hlubiště možnosti, vždycky to teď hodně využívali v tomhle počasí. Opravdu to tam bylo úplně. Já bych jenom pár slov za kontrolní výbor. Já jsem tady v červnu, nebo na týdeně v červenci na zastupitelstvu. My jsme se v červnu sešli 20.
kontrolním výborem. Tam jsme si definovali ve své podstatě, že provedeme jenom léta kontrolu sportovní haly a kontrolu polikliniky. My jsme provedli kontrolu sportovní haly, kdy pak představila na dalším zastupitelstvu a kontrolu polikliniky se nám nějak podařilo realizovat. Mám pravdu od pana Motyky, že ten člověk, který vlastně nějakým způsobem tam zastřešuje, byl vyhozen něco, takže musím dostat na to nějakého dalšího člověka, který můžeme budeme tu diskuzi vést. Takže za mě asi je tohle z toho. A ještě mám druhý bod a ten se jmenuje filmování ve lhotě. Teďka v apisoně představu v pátek a v sobotu a v neděli nám do ulice Hájemní a Rozmarná byl filmový štáb. Obsadil na ulice 30 auty. Tvrdil, že má obsazené, jak by má souhlas od obce. A jenom jak máte představit, taky 30 aut tam vlastně parkovali tak, že vlastně nedalo se ani výjíždět nic a byl tam celý víkend, jo. My jsme jako občani, tohle zde teda do diskuze ne, jako zastupitel, ale jako občan. A my jsme dostali žádnou informaci, nic a vlastně celý víkend nám to ještě pohrožovali děti a vlastně jezdilo těch 30 aut tam a zpátky. Tak já jenom chápu, že prostě tyhle věci jsou asi jako, jo, ale vlastně mě by zajímalo, co z toho obec má, jestli z toho má nějaké finance. A potom tak by vlastně vůbec nějaká informace byla, že něco takového bylo a říkali, že vlastně to povolila rada obce. Tak se dopředu povolená nebyla, my jsme o ní nevěděli, ale dozvěděli jsme se o ní relativně brzy na základě stížností občanů. Co jsme s tím udělali? Jednak tam vlastně od té chvíle toho asistovala obecní policie, která se snažila nějakým způsobem zdormalizovat dopravu a jednak tam za ním přišla zástupkyně tady obce, která jednak jim komunikovala, že nemají na filmování povolení. Ono zdá se, filmovali v nějakém soukromém objektu, tam v té věci rozmarné, myslím, ale potom si potřebovali dělat nějaké zavedené kuku a na to už žádné povolení neměli. Nicméně my jsme je dodatečně zkásli, takže nakonec oni byli nuceni dojít sem na obec a zaplatit záhor ex post. Nebylo to samozřejmě ideální, také jsme jim komunikovali, že jestli se ještě jednou něco takového stane, tak je bez milosti okamžitě vyhodíme, že bychom nějakým způsobem přivřeli oko a po nějaké dohodě, že se tam budou chovat slušně, že to bude asistovat obecní policie a potom zaplacení toho záboru, jsme tam vlastně nechali dofilmovat. Já mám pocit, že v neděli už tam potom nebyli, ale to nechci. Že v neděli rozhodne, ať máte představu, tak vlastně to hodně pro ty lidi, kteří tam a skorovnosti pak budeme říct, že vlastně tomu dopravní situaci všechno, tak to nás znamená, že vlastně tam uspoly ve své podstatě úplně celou komunikaci, jak kratickou kárně všude, tak vlastně těch 30 aut filmářský, který byl jako líný doslova, dojít někam jakoby na ten plac, takže vlastně si museli zastavit co nejvyšší rozmarný, aby ty lidi vlastně chudáci tam neměli šanci jezdit. A jak je tam cyklostezka, je velmi frekventovaná, tak vlastně ten víkend se tam motali prostě cyklisti, děti, všechno bylo to strašně nebezpečné. Já bych poprosila, jestli vlastně někde je nějaká páka, tak až vlastně nějak prostě třeba aspoň respektují, prostě chápu, že to třeba mají nějak důvodné, ale ať respektují prostě nějakou logiku prostě toho biznesu s tím, že jsou prostě obětní za mnou. Já bych pokládám, že... Nebylo to strašné, ta nás to jezdila policie, která jenom počila na mě a řekla, že to mají dovolené. Nebylo to. To bych asi tak vážík. Já bych ještě tomu řekl, že to není poprvé. Už se to minulosti stalo. Už to bylo, no. Předpokládám, že to je stejný objekt. Jako je to stejný objekt, stejný kulmář. Ten vlastník si z toho udělal v podstatě nějaký jako biznis, že tam pouští do toho objektu nějaké natáčení. A už myslím, že jsme minulosti mu to filmování zamítli. Takže oni to dělají teď tak, že to bude zažádat a rovnou tam prostě natáčejí bez problémů. A obecně v případě, že si něco má někdy natáčet třeba v autě, tak požadujeme, aby to parkování bylo ne v tom, kde to bude, že to přijde jako tohle zlomovku, zpravila potom oni toto normální kostru. Tady ty, prostě ten, ta skupina, tam vlastně se uchýlili k tomu, že prostě to byly tam bez povolení a lžou, protože vykládali vůbec funkci, že mají povolení. Je chyba v situaci, že si ho nevyžádali, takže budete inspirovat a postupovali řádně a prostě to vás pokutovali všechno.
Jo, nejsme schopni dopředu, pokud je to iniciovalo tím vlastníkem opakovaně s cílem tam prostě dělat peníze, tak on to třeba nedá, protože můžeme jedině reagovat přes tu policii, nejsme schopni zajistit vyžádali v zákonu stanovení. Mělo by to asi nějakou zprávu dát, těm lidem, že teď jestli, že policie informovala, že jsme jim to povolili, nebo tady všichni, tak ti lidi jsou pohořeji a špatní, že jo. A nevědí, že to bylo na černu, prostě, protože dát nějaký info nikam, nevím, na stránky, něco. No, protože že to prostě nebylo, že to bylo na černo a že prostě jsme si to bylo. No, to bylo na černo a tam byly většině zaplatili záměr, tak se závodu, tak se z černého stává na černu. V tu chvíli už byla taková nejméně jako špatná varianta. Tam jde o to vůbec informovat, jo, to nás bylo vlastně, já jsem teda nevěděla, že jsem se zeptat, ale prostě to jako není a byli velmi jako přesvědčiví, že prostě mají a i vlastně jako by mě to zahrál, to samé po policii bylo vypadné, aby prostě nějaká aspoň vzniká na webu nebo něco takového. Ale záleží, jestli tam asi Zdeňko byl, no, protože ono, že bys tu chvíli, kdy jsme rnutili, ale přišli na obec a zaplatili, tak už asi mohli tvrdit, že to mají tohle nezaplacený. Myslím si, že jsme tam byli od pátku v sobotu i v neděli a myslím si, že jsme tam byla v pátek, protože asi nic zaplaceného nebyli. Jo. A byli tam v pátek přes ráno. Jo. Prostě mě představu, tak na nás je to tak, že prostě všichni vozíme děti do školy, školky najednou uspousil něco, tak jako všude. A teďka prostě ještě zíráme, co to je a na místě lidí se tam promenovalo prostě celá řada. Prostě celý štát. Tak jo, děkuji, jestli ještě. My jsme nedojeli to kolečko informací radních, tak já se s dovolením vrátím jenom, aby jsme dokončili tady ten bod programu. Jsem si chtěl jenom představovat nájmy obecních bytů, tady u nás jednak v tom čísle popisném 49 jsme aktualizovali nájemné, nájemní smlouvy všechny. Došlo k vyšším nájmy 20% poslední tři roky, to maximum stanovuje zákon. Současné nájemné i po tom zvýšení je 79 korun na metr čtvereční. Jinými slovy, stále směšné. Přestávání se vypání do důležitého. A pak, co se týče výčtu v ČPR 74, tak v podstatě jsou už všechny zadané. Budou tam vlastně tři pracovníci úřadu bydle a čtyři učitelé nebo učitelé. Čtyři základky je tam mořské. Takže jsou úplně obsazené. Tak je ta tak děkuji, jestli k tomu má někdo nějaké reakce na otázky. Pokud ne, tak poprosím na květi. Jenom, že další vydání číslo 8 máte buď ve stránkách nebo na cestě ustráné. Všechny akce z pochodí komunitní během léta i 5 hlavní v září se rozběhly. V sobotu se na vás všechny těšíme na svatováckých slavnostech. A příští rok určitě by bylo fajn, pokud jste zaznamenali novou akci Festival z lásky, který se konal poprvé v srpnu. Přesto všechno, že byl poprvé a v nešťastném termínu léta, tak měl téměř 500 lidí návštěvnost a bylo to moc fajn, takže to je to přijde za a teď se těšíme na svatu. Děkuji. Děkuji paní Majerové. Já se přidám jedním bodem ze své strany také k energetice. Od léta nám běží projekt půlroční na zavedení energetického managementu, na což jsme najali externího konzultanta. Projekt je takřka celý hrazený z dotací, náklady jsou něco okolo 500 000. A výsledkem této aktivity je v podstatě koncepčnější a systematičtější přístup k měření a vyhodnocování dat o spotřebách energií, to samé nově i s výrobou. No a bude to potom celé spojené i s výběrem dodavatelů a výkupčích energií, s plánováním projektů na zvýšení energetické efektivnosti budov. Budeme mít samozřejmě mnohem pohotovější reporting o spotřebách a o výrobě.
některé sledované hodnoty by mohly být i plně automatizované. Co se té výroby týče, tak tam tedy po první vlaštovce fotovoltaice na střeše školy plánujeme, bude tu dotaci, kterou zmiňovali, a na umístění fotovoltaik na obou střechách, obou čističkách, na otecké i češanské čističky. Na těch čističkách to dává obrovský smysl ta fotovoltaika, protože tam je konstantní spotřeba, takže se to hezky potkává s tou výrobou. A navíc tedy ta přežanská čistička sama o sobě spotřebuje cca třetinu elektrické energie všech 16 obecních budov dohromady. Jo, je tam třetina škola, třetina čistička, takže to jsou dva obrovské uživatelé energie, na kterých se samozřejmě soustředíme jako první, pokud se bavíme o nějakém energetickém managementu. Na školu máme celou obrovku? Na škole je to pouze ten nový pavilon, na kterých je máme nějakých 40 kW. Takže na té staré budově ještě je další osoba. A to je se teda na dvě značky a jejich koncepci. Spíš jsem se chtěl zeptat, jestli ta skupina těch mozků, které tady jsou, na tu energetiku, jestli se sebrá Antal prezentovaný, že se nějaký dny sešli, jestli tady ta skupina se sešla už ještě znova, a jestli tady nějaký spíš konkrétní výstup, jestli, protože fotovoltaika na střeše, to je snad už do roku 2020, to bylo či Ladislava, to je jakoby naplánovaný, pak se to realizovalo, tak jestli teda jsou nějaký další vlaštovky. Fotovoltaika na střeše dál, kápu, tam je teda statika, říkáte, dneska jsou teda další panely, a ty další zdroje, jestli teda si nějak třeba vymyslel další zdroje konkrétní. Jo, určitě. Tak já začnu tou skupinou. Ta skupina se scházela nejaktivněji, poradenská skupina specialistů z naší obce, se scházela nejaktivněji okolo formování té energetické koncepce, kterou jsme měli zadanou, protože tam jsme potřebovali pouze oponenturu těm zhotovitelům koncepce a zároveň tam jsme opravdu chtěli poradit jak s brainstormingem, tak s nějakou zpětnou vazbou v té samotné koncepci. Po tom, co byla ta koncepce dokončena, se ta skupina sešla, myslím, pouze jednou, bylo tedy po lednu tohoto roku. Nicméně ta komunikace s nimi je velmi aktivní, obzvláště z mojí strany. Ono těch věcí, se kterou potřebujeme poradit, je strašně moc. Například teď jsme uprostřed výběru dodavatele na příští rok a tam je určitě dobré si nechat poradit, takže já jsem mluvil osobně telefonicky se třemi z těch našich poradců, kdy jsme diskutovali nejvhodnější varianty pro obec, jak v tuto chvíli postupovat, protože těch možností je mnoho, jakým způsobem nakoupit. Také děje se několik dalších věcí, které jsou dlouhodobější, takových nejsilnějších nápadů z té koncepce, řekněme, že zledna. Já vypíchnu asi tři. Jedno je, že máme zadanou studii, a zase s pomocí právě energetických expertů obci, máme zadanou studii na téma zvýšení efektivity výroby tepla v základní škole. Tam jde o to, že bychom nějak smysluplně nakombinovali ten mix tepelných čerpadel pod halou a dvou kotelen, které jsou v základní škole, a teď ještě v kombinaci s tou fotovoltaikou a s potřebami lépe chladit hlavně tedy ten nový pavilon, tak tam to je celé vlastně zadaná studie, která by měla nějakým způsobem nám ukázat, doporučit cestu před. Druhé téma je využití odpadního tepla z čističky, což není téma úplně nové, ale nějakým způsobem jsme se dopracovali několika doporučením, jak to zbytkové teplo využít. V tuto chvíli jsme došli k tomu, že budeme rozhodně zbytkové teplo využívat, ale budeme to implementovat až ve chvíli, kdy budeme zvětšovat kapacitu čističky, což je veliký drahý projekt, který nás čeká v příštích letech, takže nemá smysl, aby tomu toho kopali dvakrát. Takže to je něco, co víme, že je v pipeline, že je před námi. Já klidně potom ještě zmíním třetí bod, abych zmínil taky něco, co se nepodařilo, jednu ze slepých uliček. Byl zde také nápad využít zbytkové teplo z provozu laserů tady v sousedním Eli, protože tam jsou obrovské objevy. Jednali jsme o tom s kolegy z Eli několikrát. V tuto chvíli se nám nepodařilo najít ekonomicky smysluplný model, jak to zbytkové teplo dostat do okolních budov. Ale je to něco, čím jsme si prošli.
jako lidi, co se mnou, ne všechny se stejně tak. Takže v energetice se to udělá relativně moc. Prosím, Bernardová. Já bych chtěla informovat o schůzce výboru připraveného výboru pro partnerské města, který se sešel na konci měsíce června. Byli přítomní různí zástupci organizací v obcích, ať už příspěvkových organizací obce, tak různých zájemných spolků a podobně. Ta schůzka měla velmi pozitivní energii a musím konstatovat, že naprosté většině se těch aktérů setkala s vědomým zájemným bezvýrach a pokud někteří ty důvěry měli, tak jisto byly začleněny a zakoncipovány po toku následného zápisu. Teď jsem tedy zaslala i všem radním a samozřejmě těm dotyčným, kteří se toho zasedání účastnili. V současné chvíli jsme ve fázi vypracovávání jakési koncepce, která byla požadována a poté bychom chtěli tento výbor svolat zase znovu s tím, že už jsem nějakým způsobem byla kontaktována určitými zástupci a padaly tam jako velmi zajímavé návrhy na té schůzce, že to jakoby velmi kvitují a až to bude teda v té fázi, tak pak to budu teda dál a doufám, že se rozhodneme toto téma na všechno aktuálnější diskuze a že se ten projekt postupně zase dá. Zeptám se, jestli ještě je někdo, kdo nás něco dodal. Zeptal se. Pokud ne, tak tímto tedy uzavírám ten bod. Informace ryšilosti rady od Cerolí Břežany, až to si myslím, že jsme již do velké míry vyčerpali i poslední bod, což je diskuze a různé. Máme tu i hosty, tak... Dobře, tak teď je poslední šance. Tak se ještě jednou zeptám, jestli někdo ze zastupitelů má cokoliv, co by chtěl prodiskutovat. Pokud tak není, tak já bych rád dnešní zastupitelstvo ukončil. Děkuji všem. A co se týče příštího termínu, v tuto chvíli termín na příští zastupitelstvo nemáme. Bude to buď v říjnu nebo listopadu, přesně v tuto chvíli, jestli jste dneska. Spíš v říjnu, říká kvůli Jarkol, bude dodat na školu. Takže budeme vás informovat. Děkuji všem.